Krásné odpoledne začíná pořád s vámi v Praze. Mým dnešním hostem je Lenka Klicperová. Hezké odpoledne, ahoj. Hezké odpoledne. Tvoje poslední cesta byla v Somálsku. Byla to hodně nebezpečná cesta. Proč si zvolila Somálsko? No, ono to možná zní trošičku divně, ale Somálsko byl dlouhou dobu můj sen. Já chtěla jsem se tam podívat samozřejmě pracovně, protože je to pro novináře nesmírně zajímavá země. A hlavně i tím, že tam vlastně není žádný novinářský pokrytí, téměř skoro nikdo tam nejezdí, právě z těch bezpečnostních důvodů samozřejmě. Takže já jsem po Somálsku tak pošilhávala po očku možná víc než 10 let a vždycky jsem si říkala, jednou si to splním, jednou to, to prostě udělám, tuhle cestu. No a teď se tak sešly okolnosti, že se to dalo uskutečnit. Tak uh, jsem si řekla, když, když ne teď, a, <laughs> a šla jsem do toho. předtím to nešlo zrealizovat z jakých důvodů? Uh, no tak ona, ta situace tam byla taky nepoměrně složitější, nebo nepoměrně, ne, že by teď nebyla, ale přece jenom se maličko zlepšila. Uh, maličko se zlepšila, taky to financování je velice složitý, je to, je to drahá záležitost. No a neměla jsem taky parťáka, který by se mnou jel. A upřímně řečeno, do takovýhleho místa bych jako sama úplně nechtěla jet. Takže až když se sešly všechny ty tři věci dohromady, tak jsem to teprve mohla uskutečnit. A to místo nebo to město, kde jsi byla, byl Mogadiš. Mogadišu. Mogadišu. Mogadišo vlastně česky. A tam se tedy hovoří o tom, že tam je nejvíc únosů vůbec z celého světa. No, no je to, to, je, to je taková jako trošku nadsázka, samozřejmě. To říká, Mezi novináři se tomu přezdívá hlavní město únosů, zejména proto, že samozřejmě nejvíc ohroženým druhem jsou Běloši, kterých je tam opravdu minimum a k těm únosům tam docházelo a dochází velice často. Ono se tam teda neunáší jenom, nebo to nebezpečí, nehrozí jenom bělochům, ale taky třeba místním podnikatelům, členům parlamentu, lidem, kteří pracují s vládou, tak tihle všichni jsou samozřejmě ohrožení, protože jsou největším nepřítelem pro militantní islamisty a šabáb, což je ta organizace, která je napojená na al Qaidu a která vlastně ovládá Skoro dvě třetiny Somálska. A jsou nějací novináři, kteří zmizeli a předpokládá se, že právě v Mogadišu? Jo, jo, těm únosům docházelo v minulosti poměrně často. Byly některé únosy docela i medializované. Až nakonec se podařilo třeba jednu z těch novinářek z toho únosu vysvobodit a vrátit. Ale spoustu, spousta takových štěstí neměla. Takže nevím, nebudu teď, nepamatuju si jména takhle z hlavy, ale jako bylo jich dost. Posloucháte pořád s vámi v Praze s Lenkou Vahalovou. Mým dnešním hostem je Lenka Klicperová. Poslední cesta byla v Somálsku nebo byla do Somálska. Ty si říkala, hodně dlouho to byl tvůj sen, hodně náročná, taky zároveň drahá, nebezpečná. Možná se zastavím u toho, proč drahá, co tam je drahý a co je potřeba <laughs> udělat, než tam odletíš. No, čím je ta země ve větším chaosu a větším m, destabilizovaná nějaké? ano, čím je ten konflikt horší. Tak tím jsou vlastně všechny služby, které potřebuje cizinec, aby tam mohl přežít, tím jsou dražší. To znamená ubytování, bezpečné ubytování, auto, kterým se potřebuje pohybovat, překladatel. Případně v Somálsku to byla samozřejmě i ozbrojená ochranka, bez tý to tam opravdu nejde. Neměla jsem třeba obrněný nebo neprůstřelný auto s neprůstřelnými skly, to už jako opravdu bylo mimo můj rozpočet, ale, ale aspoň těch pár ozbrojenců sebou, to, to, prostě je nutnost. Bez toho tam si nikdo nevezme na triko vás někde vozit po Mogadišu Bělochy, to prostě nejde. Ubytování tak je strašně drahá věc, protože ten hotel musí mít zabezpečený prostě opevnění mm -hmm. kolem toho, aby, aby se tam někde nestal nějaký sebevražedný atentát, který by ohrozil hosty uvnitř, Musí mít opravdu tu ochranku dobrou, takže za tohle všechno tam platíte, to není luxus, jakože by tam bylo nějaký úplně základní skvělý luxusní apartma, vlastně. ale základní bezpečnostní prvky, který ten hotel má a který jsou drahý. Takže tohle všechno dohromady je velice drahé a právě abych ušetřila za ten hotel, tak jsme museli dokonce s kolegou slovenským, s kterým jsme spolu jeli, tak jsme museli udělat takový malý podvod. Museli jsme se vzít. A kde jste se vzali Respektive... ještě v Evropě? Nebo no, vzali jsme se tak, že, že jsme prostě. S pomocí uh, jednoho nejmenovaného kolegy v práci sfalšovali oddací list, abychom tam přijeli jako manželé a mohli bydlet na jednom pokoji, protože samozřejmě dva a pokoje co, pasi? jsou strašně drahé. To nevadí, tak to nevadí. máme každý jiný jméno, to ještě jasně. neříká něco o tom, jestli jsme se zdaní nebo ne, ale v tom oddacím listu bylo jasně jako dáno, že jsme tady manželé a že můžeme bydlet na jednom pokoji a ušetřit těch, já nevím, 250 dolarů za noc, že jo, což je obrovská částka v tom rozpočtu. A to jsme prostě, a, oni nás bez toho by tam neubytovali, protože je to země konzervativní, muslimská, tam prostě tyhle věci takhle nejdou. Takže my jsme vlastně pak vystupovali celou dobu jako manžele. <laughs> bylo to trochu jako z filmu. Jo. Nikdo vám na miny podvod nepřišel. <laughs> Naštěstí ne, no. <laughs> Kdyby to někdo přišel z tamních, byl by to velký problém? Uh, no, těžko říct, určitě by to bylo nepříjemné, muselo by se to řešit a asi bychom se museli rozstěhovat, což by znamenalo těch 250 dolarů navíc. <laughs> praktická žena Lenka Klicperová mým dnešním hostem. Děkuji moc za pozvání, krásný den.